Tak a my máme na dráze dalšího studialistu a tím je nyní vypet mladý pes, Kemproch s jedničkou. Běží jednošlené finály, takže nás bude zejména zajímat to, v jakém čase protne cílovou čáru. To se však dozvíme až při slavnostním vyhlášení na konci všech odběhnutých běhů. A Kemproch nám doběhl úspěšně do cíle a jak jsem říkal, čas se dozvíme až na závěr. Nyní nás čeká opět jednočlené finále, tentokrát to bude vypet senior Fena.